o které... tak a teď nevím, co s tím, jak to, že vám to fungovalo. Zkuste dvakrát do sebe, až to nedáme. Tak já to jenom takhle stručně uvedu. Udržitelnost univerzity je téma, který jsme dosti silně zvedli, nebo spíš ho zvedli studenti v roce 2019. To bylo tehdy, jak spali v aule Karolína a prostě protestovali. My jsme tak trošku se tam jako přichomejtli. A výsledkem toho bylo, že jsme začali chodit na akademický senát a diskutovat to téma. A ukázalo se, že univerzita je nejenom je to velký moloch, který prostě nějak se více změnit většinou ani nehodlá, ale i ti lidé byli vůči jakékoliv vlastně pojmu udržitelnost velice jako nastražený, protože to připomínalo i ty ideologické koncepty minulosti jim, aspoň těm starším. Byl takový jako generační rozdíl. V roce 2021 se teda udělal nějaké jakoby mapování a to bylo prostě taková jako dětská hra spíš, kdy pedagogické fakulty psali, že dávají takový ty štipsle mezi okna a takovýhle věci, tak to se vlastně udělalo pro celou univerzitu, pro všechny fakulty a myslím si, že z toho žádný velký výsledky nejsou. Tadyhle je jenom něco ze strategického záměru Univerzity Karlovy. Jsou to odstavce, které tam doplnili kolegové z našeho Centra pro otázky životního prostředí. A vlastně teprve teď se nějak postupně uvažuje o tom, že se ten strategický záměr bude naplňovat pod tlakem těch událostí. Teďka trošku skočím. On od roku letošního běží meziuniverzitní projekt mezi 24 univerzitama v České republice. V první fázi je právě jsou ty aspekty provozní řešený. Jsou tam zapojeny univerzity opravdu napříč celou Českou republikou a má to 10 témat a jedno z těch témat právě je taky energetický management. Má ho na starosti Univerzita Pardubice s tím, že mnoho dalších univerzit se k tomu jako nějakým způsobem připojuje, ale ty výsledky ještě nejsou, ještě není konec roku. A tak to je jenom prostě... že ten projekt bude pokračovat, ale bude pokračovat spíš v té sociální oblasti. A co teda vlastně ta Univerzita Karlova dělá teď? Teď prostě se zjistilo, že přichází zima, že nějaká opatření opravdu potřebná budou. Takže my jsme dostali za úkol asi do během 14 dnů vymyslet prostě návod pro všechny fakulty, který by se jako rozdistribuoval. A co vlastně mají dělat. Tak my jsme, jako tohle prostě print screen takové dlouhé tabulky, kde jsme vymysleli různá krátkodobá opatření, dlouhodobější a až dlouhodobá, ale jsou to opravdu opatření typu šetřit vodou, nepouštět si teplou vodu. Trošku se vlastně jako naše expertíza v tom vůbec neprojevila. A ještě jsme vlastně požádali přes Facebook pana Michala Stašu ze Sevenu, který nám poskytl spoustu takovýchhle infografik, které opravdu názorně ukazují, jak šetřit. Ale zase říkám, je to prostě řešení na to, že to má přijmout celá univerzita, tak jako velmi nesystémové řešení. A o budoucnosti už povídat nebudu. Spíše to o tom vlastně diskutovat, jak by se té univerzitě dalo v téhleté fázi pomoct, protože samozřejmě je to velká šance i proto změnit celou tu univerzitu. Známe ty příklady ze zahraničí, tam ovšem na to mají vždycky nějakou manažerskou jednotku, kde jsou lidi jiného typu než akademici, nejsou to prostě lidi, kteří převážně publikují vědecké články, ale ty, kteří zařizují ty věci.
a starají se o ten provoz té univerzity. Já jsem vždycky měla dojem, že vlastně provoz je pro univerzitu takový jako sprostý slovo, protože všichni se pohybují v daleko vyšších sférách a teprve teď jako je šance i změnit ty provozní zvyklosti a náležitosti. A zase, jak už tady zaznělo, já jsem odborník na vzdělávání, ne na energetiku, potřebujeme nějakou poradenskou podporu a asi není úplně available v tuhletu chvíli. Takže je to spíš jako téma do diskuze, co dál s univerzitou, která momentálně i s novou rektorkou je ochotná naslouchat a ochotná věci měnit. Takže